Já teď nevím, jsem úplně, no v tom mám Rise, ale myslím, že to je čtvrtý. Jo, na začátku jsem to vlastně říkal, že je to čtvrtý part. No, kde to jsem? On říká tady Extreme Health, že jo, to je Moengus, to je úplně, víte co. Kdybych tak mohl. Nechci dělat dlouhý party, protože by se na tom se dívá, se to kontrolovat. Na této hoře to ukončíme. To je hezký. Tam se asi budeme podívat a tam se vrátíme. Tady do nějak se vrátíme. Takže, pokud se vám líbilo video, lajky, komentáře, všechno. A prostě uvidíme se u 5. partu. Jo. A budeme pak tam. Takže čus.